Melenecká dvojice z Jižní Moravy sehrála loupežné přepadení čerpací stanice. Přišli se na téměř 500 000 korun. Česko má ze společného unijního fondu na záchranu ekonomiky po koronavirové krizi získat 519 miliard korun. Navrhuje to Evropská komise, která zveřejnila předběžný klíč k rozdělování unijních prostředků. Největšími příjemci by měly být Itálie a Španělsko. Podobu návrhu ale kritizuje premiér Andrej Babiš. Nelíbí se mu způsob rozdělování peněz podle míry nezaměstnanosti. Spojené státy ovládly násilné protesty a rabování spojené s rasismem. Důvodem je smrt Afroameričana George Floyda ve městě Minneapolis. 46-letý muž zemřel po tom, co mu policista klečel dlouhé minuty na krku. Sokolovský okresní soud začal projednávat podmíněné propuštění vraha a drogového dílera Romana Adlera, který ještě pod jménem Roman Čabrada před 18 lety brutálně zavraždil německého starostu a o 3 roky později s dalším vězněm uprchl z plzeňské Borské věznice. V Česku včera přibylo 36 nakažených koronavirem, nejméně za posledních 6 dní. Podle dat ministerstva zdravotnictví poslední 2 dny nikdo nezemřel. Dnes ale jedna oběť přibyla, nově nakažených bude zhruba stejně jako včera. Celkem bylo v zemi od počátku epidemie 9134 potvrzených případů. Obětí je 318 a vyléčených 6457. Čínský parlament schválil podle očekávání kontroverzní bezpečnostní zákon pro Hongkong. Ten se má stát prostředkem na zvládání místních separatistů. Podle kritiků tím končí demokracie v této autonomní oblasti. Obyvatelé malé vesničky Bořkov na Semilsku řeší velkou záhadu 2 domů, které jakoby přitahovaly kolem jedoucí auta. K nehodám si vedou i evidenci. A za 10 let došli k neuvěřitelnému číslu. Ve zdech 2 sousedících rodinných domů skončilo už 55 aut. Největší prachové filtry v republice instaluje na komínech Valetická elektrárna na Pardubicku. Podnik si od toho slibuje snížení emisí. Zařízení usazují jeřáby s největší možnou nosností, které se ale potýkají s nedostatkem místa. Investice má hodnotu 1 miliardy korun.